Je to ona. Ahoj, já tě tady vítám. Samozřejmě, že to jsou takový ty osobní historie, abyste z toho slyšeli pramálo, protože ten zvuk jsme pochopili trošku upravili, aby Iveta byla v klidu. Ale jinak já jsem ráda, že jsi přišla, protože poslední novinka budeš ty z Drákuly. A to všichni víme, že jsi nastoupila do Drákuly, jenomže mi to prostě nejde do hlavy. Mně je 23, jo. Snažím se všechny možné věci pochopit, jo. Chápu, jak člověk třeba může mít pupínek na obličeji, jo. Ale nechápu, jak je možný zvládnout dítě, ještě takhle malinký Artura, a tak pravidelně. Tak on už tak malinký není, protože už běhá a mluví, takže už se s ním domluvím. Pro mě je to stále malý. On bude, kolik váží? Váží 11 kilo. Vidíš, to míní než můj pes. Má 50 a jsou mu 2 roky a něco. Tak on má teda 16 a půl měsíce. No, tak to je krásný. Takže to krásný. Jsou skoro 2 roky. No a začíná mluvit. No, už mluví a opakuje slova, takže s ním strašnou. A jaký slova nejradši opakuje? Má nějaký oblíbený písmeno? 3, 4 jo. A bagr. Bagr? Říká gabr. A gabr, no jasně, gabr. Tak to každý měl nějaký takový ty úchylky, že jak to no. Přeorganizoval. A nemůžu ho naučit 1, 2, prostě vždycky řeknu, jak je to? 1, 2, něco. Ne. 3, jo, to se mu líbí. Ale a dívá se teďko na nás, že bychom to zkusili naučit? Určitě, no. Tak počkej, já půjdu někam tak k tobě. Artíku. Arture, jo, my tady s maminkou tě teď naučíme, to jedna, dvě. Jedna. Dvě, Arture, dvě. A teď ještě jednou jedna. Teď určitě doma říká ty. Jo, jasně. No já myslím, že to je to soukromí a to klape, protože to jenom záříš. Ale řekni mi ten muzikál, ve kterém ty teď účinkuješ už delší dobu, jo, tak ten pochopitelně a jako prochází nějakýma změnama. Mě zajímá ty změny, které jsou teď, jestli teda se mění i místo, nebo jestli pouze vylepšujete. Ne, my dál hrajeme v kongresovém centru, no. A budeme hrát tak dlouho, dokud budou chodit lidi, takže není pravda ta, že končím 31. března, jak se říkalo a psalo v novinách, ale všechno je jinak, takže budeme hrát do nekonečna. To je pořád. Super. Tak jasně, z Drákuly Ivetu známe prostě všichni, ale co zajímá mě, protože já jsem pamětnice naprosto všeho, jo. Protože no jistě, já si ti totiž pamatuju v pruhovaných džínách, kdy jsi přišla k nám domů a mohly být 1000x ty džíny třeba i u mě v šatníku ty pruhovaný, jo. Ale ty tvoje byly lepší, protože byly Ivety Bartošový, jo. Tak mě zajímá solová dráha, deska, bude nějaká nová? No já teď připravuju desku s Karlem Svobodou, měla bych ji točit v jeho studiu a teď pomaličku vybíráme materiál. A za jak dlouho se tak? No tak tahle ta výroba desky asi bude trvat trošku díl, protože na ní nemám tolik času, jako jsem mývala dřív. Když doma prostě poslouchám muziku. Jasně. A poslouchám nabízený kazety, tak Artík mi do toho křičí. A no tak to my vydržíme, ale. A nosím knížky, máme prosím tě čtěmi, co tady pořád děláš něco, co já nechci. Dítě, že? Pro boha, že jo, to my musíme taky chápat, my to respektujeme, počkáme na tu desku, takový 2 roky ti dáme, jo? No, maximálně. Výborně. A řekneš nám asi kam já asi myslím, to bude? Já myslím, že v létě bychom ji mohli začít točit. Mm. No tak to, já myslím, že jsi naprosto rychlá a bystrá. Ale to tak bude, tak to bude až na podzim. Jo, tak takhle je to s těma ženskýma. Nemáme ještě správný písničky. Ne, ale čekáme, protože pořád jako... ale měla by být taková něžná a jemná a... Aha, tak jako to bývalo dřív, že jo? Romantická. No, já myslím, že taková možná tady i trošinku chybí, protože je to takový zaplavený, takový mám energickýma holkama. Tak doufám, že nám to tam vyplníš, dodáš a každopádně ti poprosím, než si pustíme klip z Drákuly, tak... Popřej nám něco, my o to stojíme, no. Tak já vám přeju všechno nej a posílám vám všem velkou pusu. Super, díky, Iveta Bartoš.